Kámo, tohle je novinka. Co to je? To nevím. Ty vole, já jdu do stovky. Dobrý den, dámy a pánové, dneska si zahrajeme na vaši žádost Roblox Doors a je tady se mnou kamarád Leo. Čau Leo. Úkolem této hře je projít 100 dveřma bez toho, aniž by nás zabili různé příšery, které na nás budou číhat. Dejte like na toto video a jdeme na to. Já si koupím nějaký šperháky. Hele, zvonek. Ale se už blikají. Ale nejsou tady skříně. Zase nedělají takový zvuky. No, Dělej. já jsem je našel klíče. Ježišimarja. Mám je. Jo, tady se šlo. Číslo 5. Hele, To jsem chtěl já. tak si ho vem. Počkej, Xkem můžu upustit věc, sleduj, Leo. Já už to mám, já už mám tady něco. Vem si. Dobrý, mám to. Já jsem ti ho dal. Totiž. Já vím. Ale tady jsou dveře. Potřebuješ? Ne, mám doplněný život. Máme tady dveře štěstí. Taky penízky. Kolik máš vůbec peněz, Leo? Záleží jaký, ty, takový ty, to. Ty zlatý. Ty, No, ty zatím mám 85, mám 85 zatím. 85 říkáš, jo. A já teď mám 45. Teď 55. Číslo 9, Leo. Šperháky jsem si vzal, kdybychom je potřebovali na truhly a tak. Jo, novinka. Máme jsou ještě dveře na druhé straně. Tady, Leo. Ale já se jenom koukám, jestli tady nic. Tady nic není. Dveře 12. Proč to bliká tady? Skvěj se když tak. Skvěj se když tak do skříně. Proč blikají, když nepůjde? Tak proč to tedy bliká, když nejede ten ráž? Tak pozbíráme penízky. Kolik máš ty penězů už? 135. Kolik ty? Já mám 120. Hele, tady máš 5 korunku. Chci nahoru. Ty jsi zalezl pod postel, co? No jo. Klíče stále neslyším. Jo. Už mám klíče. Výborně. Tak, odemkni to a jdeme dál. Hle. Novinka. No jo. Ty jo, Leo, podívej. Co to je? Nevím. Počkej, Leo, já to zkusím. To se tak vypil. Asi nějaký pivo, nevím, co to je. Ty jo, ale musím říct, že tohle je nová mapa, Leo. To je ono. Našel jsem páku, tak můžeme nahoru. Jo, ok. 14. dveře. Blikání. Jdi se schovat do tamhle skříně, já se schovám tadyhle. Já ti řeknu. Ne, nezalizávejte. Joj. Liší se. Dobrý. Ale nic nevidím. Kamo, já se nechci jít schovat. Tady nic. Já jsem našel číslo 16 už. Číslo 60? Kde seš? Číslo 16 nebo kolik? To je fakeový dveře. To vím. Tak, odemkni to a jdeme dál, Leo. Je. Se blikali nebo? Ne, to jenom praskly světla. No. Leo, máš zapalovač? Jo, mám. Učíš mi ho? Ok. Počkej, musíš podržet ten zapalovač. No, Dobrý, mám. já ho totiž potřebuji na tu svíčku. Sleduj, koukej, Leo. Ale kde jsi šel? Ten zapalovač potřebuji kvůli tomu, abych zapálil tu svíčku. Dáš mi ten zapalovač sváčky? No, to nevím. No nechci to, já najdu něco jiného.
Kolik máš peněz? Já jich mám 175. Já mám 370. Cože? Tolik, jo. Jo. Pojď tudy. Tak teďka budu muset sbírat já. 19. dveře. To je déšť. 20. dveře. Minus. Tady jsou nějaký penízky. Kámo, já jsem vždycky nějak schoval. 21. Jo. Hele, baterka, ale nemáme nic, k čemu bychom potřebovali tu baterku. Jo. Neblikalo to tady? Nebo... Tak to blikalo. Nezalizávej teď, já ti řeknu. Jede. Jede! Jo, tak. Schovej se. Dobrý. Tak, svítím. Leo, teďka mi přijde, že je to nějak na opačnou stranu tohle. To ono. Ty jsi vzal vitamínky. Jo. 26. No, kde jsem? Tady. Ještě tam. Ty jsi smělek? Ne, tam byl takový ten, co dělá nějak, já nevím, to byl nějaký ten ne. Myslíš ten, co dělá to pst? No, tak blikali zase. To bliká jenom, když jsou tady ty oči. Nejede. Jdeme dál. Ale tam jsou ještě nějaké dveře. Co jsi našel, Leo? Jako baterku do svítilny? Jo. Kolik máš peněz? Já mám o 415. 415, muset sbírat. Našel jsem klíče, ale jsou nějaký rozmazaný. Tak teď si nejsem jistý, který dveře to budou. OK, tak tady nic není. Leo, pojďme dál. Tady jsem za tebou. Nevím, jestli to jsou správně dveře, ale zkusíme to. Jo, jsou to ony. Tak jo, já rozsvítím. Ty tady neotravuj z klíči, co děláš pst. A tak zase nic nevidím. Počkej, já jdu k tobě, aby si viděl. Oči. Třeba ty první. No ne, proč je tady všude ta tma jedna? Tohle jsou falešní dveře, vidíš to? Tady jsou. Ne, zase budeme běhat. To jo. No, tam nic není. Jdi dál. Jo, běháme. Kámo, ne. Ne. My tady máme strop před síkem. Ano. Dobrý, hele. Kamu, zdrej, hele, jo. Tada. Ty jsi umřel, Leo, nebo ne? Já jsem tady. 36. Rovně. Co to je? Tady jsou ruce. Kámo. Dobrý. Výborně, Leo. Haha. Týpečku. Já jsem zapomněl, co dělá ty vitamíny. Ty vitamíny jsou na běhání. Jsou na běhání. Brikalo, skoj se. Tady. Já ti řeknu. Teď. 3, 2, 1, teď. Dobrý, vylez. 42. Kolik máš peníze už? 355. Kolik jsi tady? Já se zkomanu. Teď! Dobrý, vylez. Ty jo, jakou romanu jsem tady našel. Šperhák. Kolik máš peněz? 630. A já 440. Hele, krucifix tamhle, podívej. Ne? Tamhle. Chceš ho? Tady? Jo. To jsem už viděl na YouTube a je to mega fake, když tam jenom stojíš a tam dáš. Jo. Ty nějakou mi nezalezáváš do tý... Počkej, Leo. Ještě ne, kámo, půlka. Proč mám hodiny? Rozvoneček. To je budík. Půjč mi ho, prosím tě. Co to dělá? Musíš podržet. Já vím, k čemu ten budík je.
To, že můžeš tu figuru někam odlákat. A? Já nevím, jak se to dělá. Já můžu ale tady to používat, no tady to používat, ne? Jo, to můžeš, Leo. Já to asi nechám zatím. Jo, jdeme. Hlavně se Kámo, tohle je novinka. Kámo, Novinka. co to je za knihovnu? Já už nepoznám. To já ne. Já slyším jednu knihu. Mám ji. Ale Leo, musím říct, že tohle je nová mapa tohle. Slyším další, ale kde je? Já když tak budu potřebovat to. Mám ji. Já nevím, kde jsou. Leo, kde seš ty? Nevím. Mám další. Mám taky další. Výborný. To je tvrdě tady. Slyším další. Tady je. Mám ji. Kolik že potřebujeme mít? Ty jsi tu. To nevím. Nevím, kde jsou. Oh shit. Ne. Počkej. Já jsem Jsem tady. Hlavně buď skrčenej. Buď skrčenej, Leo. Buď skrčenej. Nesmíš se postavit. Kam to běží? To vůbec nepomohlo. Tak proč jsi to teda používal? Já jsem nevěděl, já jsem se, že ho utáhne dolů. Jo, do pekla. No právě, já jsem myslel, že to bude stejný jak ten sík, no to byl. No, Síka ten, který nás nahání, mu to taky nepomůže. To je úplně stejný jako v figuře, ne u ostatních monster. Nevím kde. Nenašel! Kurně, já se cípnu. Leo, kde seš? Jsem umřel, mě našel. Cože? Ale já tě asi vidím. No, jsem tam umřel. Hele, já tě můžu oživit, Leo. Jo, oživ mě, prosím. Tak jo. Jde za Robuxy, nebo co to je? No, já mám jedno oživení pro tebe. Prosím, oživ mě! No, já klikám, ale nejde to. Musíš se nějak oživit ty, jestli to půjde u tebe. Já musím to kurva platit. Dělej! Ježíš. Jo, dobrý. Já jsem na to klikal, ale ono to nešlo, Leo. Tak promiň. Počkej, já budu potřebovat tu figuru odlákat. Tak semka. Odlákám jeho pozornost. Tak, dobrý. Teďka se budu potřebovat dostat tamhle nahoru. Dobrý, už. On druhá cípně už, já tady nebudu koukat. Proč nebudeš koukat? Protože mě já nechci tady koukat. Už. Ne, já nechci zemřít, ale koukám, že to má vypadat dobře. Tak jo. Nedělej, mě bude nuda. 5, 2, 2, 7, 0. Mám to! Umři už. Leo, co je ještě novinka? Co? Co to má znamenat? Že ty peníze byly na hovno. No, teď zjišťujeme, že asi jo. Protože tady není ten čep El Goblinem a s Bobem. Umři už. 54. Jo, já jsem byl teďka u 53, takže 54. Umři. Co to? Au! Víš co, pro tebe zemřu. Co to kruc? Vylítla hlava. Tyjo, co je tohle za animaci tohle? Vítejte ve výtahu, kupte si vitamíny, kupte si zapalovač, kupte si svítilnu a stejně zdechnete. Tohle chvíle potrvá. Ale tak asi nepůjdeme do 100, když budu procípávat. Baterka.
8. Kamo! Nejsem. Jo, trezor. Jo, Randovi. Já jsem to teďka otevřel já. No jasně, ty jsi mi sebral nějaký penízky. A dost. Proč to bliká tady a teď? Našel jsi tady něco nebo ne? Nepohrábávej ty šuplíky a pojď. Teďka je to nějak opačnou stranou, koukám. Blikají. Tady máš skříň, já se zkoumám do tady ty. A já mám zatím 10 peněz. Na rozdíl od tebe máš víc. Kolik mám? Proč zase blikají? To nevím. Podru. Tady máš skříň. Asi nejde. Nejde. Praskají světýlka. Jo, no jasně. Vedu si tady ty dveře. Dobrá, musíme najít klíče. Ne vole, já nechci jít dolů. Kam vystaneš? Ty tvý křiky, prosím tě. Našel jsem je. Já si vezmu ještě ty penízky. Kam to jdeš? Já jdu pro penízky, aby jsme mohli něco koupit potom. Jestli umřeme. Nebo taky můžeš hrát taky... Ježiš. Baterka, ale ty... A já mám baterku plněnou. Ne. Co se tma? Prostě tady to dvakrát. Ne, já jsem tady našel ten pavouk. A pojď, počkej. Dveře 20. 21. Hele, další truhla. No mě už mi to neber. Truhla penězů. 215 mám. Tač. Dešť. Venku padá dešť. Divím se, že ne sníh. Tady se tyto hodiny točí nějak rychle. Leo, já bych si docela věřil, Leo, že dáme 100. To doufám. Já chci kříž. Kde ten kříž? Ale... blikačky. Blikání, blikání. Blíží se. Skovi se. Dobrý, vylez. Tady. Dveře 30. No, tak budeme zase běhat, no. Když jsou tady ty takhle oči, tak ne. Až potom, kde nebudou oči. No to... Kamu ne. Proč je tady všude to zase... A tma. Můžeš mi vysvětlit, teď furt zalezáváš si to asi... Ne, mě to samo dělá. To si furt myslím. Proč to tady najednou prasklo? Tyjo. Kde to? A já si budem. Ne, zase. Tak si to užijem. Já se to možná přežiju zase. Já jdu proti směrem. Proti směrem? Sleduj můj baterku v ruce. Doleva. Doleva. Já naštěstí mám vitamíny. Jo. Pojď. Výborně. Mě skoro zabil, víš to? Skoro jo. Jo, protože já jsem šel místo doleva doprava. Já jsem musel říct vitamíny. Aby si to zrychlil? Jo. Dobře. Máš štěstí, že žiješ. Nápas. 42. Já jsem potřeboval nápas. Jo. 42. Teďka jsem viděl, že to tady brkalo. Pojď dolů, tady. Dělej dolů. Honem, pojď. Hele, jsi Šimo. Neboj se, mám baterku. Kde je ta páčka? Našel jsem to. Jsi ji našel? Tu páčku? Jo, jdem. Hele, tamhle vidím to pivko nějaký. Chceš to zkusit? Jo. Počkej, já ti to přinesu. Jsem tady hned za tebou. Jo, počkej. Musím posvítit baterkou. Našel jsem dveře už. Kde jsi? Nahoře. Jo, tady. No to ukaž to pivo, no co to je. Počkej, já ti ukážu ve světle. Tady. Tohle sice nevím k čemu je, ale když jsem to vypil, tak to nic neudělalo. Já. Dalo ti to něco nebo ne?
dalo vitamin další. Jakože ti to doplnilo životy? No já jsem nic nedostal. Píčka. Mi tady zase psíká ten Screech. 46. Jo. Tať. Dobrý. Jsou nějaký penízky. Tady nejsou klíče. Našel jsem je. Jaký číslo tam je? Nevím, protože to bylo rozmazaný. Je to 48. Okay. Zase tma. Ještě, že má tu baterku v ruce. Tak jo, čeká nás figure. Budínky. Dej mi ten budík, prosím tě. Já už vím, jak se to funguje, jenom náš. Tím ho odlákáš, když to aktivuješ. Leo, teď chci, aby si pro mě něco udělal, aby si žil. Leo, pojď sem. Počkej tady a já najdu nějaký ty knihy a potom se vrátím k tobě. Můžu aspoň to, jo, jít tam ty dveře. Jakože k tamhle těm dveřím? No, jak jsme to dělali vždycky. Dobrá, hlavně ať tě nechytne figure. Kdyby byl u tebe, vylákám ho. Vlastně ho nemůžu vylákat, když máš ten budík. Chceš ty hodinky? Asi nepotřebuji, protože tamhle vidím další budík. Já si ještě skočím pro ten papír. Ano. Ti tamhle. Leo, seš nahoře nebo kde? Já jsem blízko schody, no. Blízko co? Blízko. Dobrý, figure si mě nevšiml. Jsem tady. Jo, ty jsi tady? Dívej, mám budík. Kde jsou ty dveře? Tamhle. Já tady. Jo. Počkej, potřebuju hvězdičku a kolečko. Leo, počkej tu a dávej si pozor na figuru, já jdu pro nějaký knihy. Jo, jdi. Když tak ho potom odlákej. Ale jdi někam daleko od toho budíku, aby nešel přímo k tobě. Jo. Našel jsi to už? Ještě ne. Našel jsem další knihu. Mám hvězdičku. Tak si našel všechno. Ne, chybí kolečko. Kolečko. Knihy nikde. Možná budou tady určitě. Mě tady nepsič. Figure jde dozadu. Kamu pomáháš mi víc než ty... tady je, ukaž je to kolečko. Není! Jde za tebou. Ne, dobrý, v pohodě. Vidím ji. Mohu ho odlákat? Nemusíš. Dobrý, už jdu. Odlákej ho. Nebo nemusíš. Už jsem si myslel, že mě chytne, ale dobrý. Nemusíš ho odlákat, Leo. Já jsem už to udělal. Ježiši, proč jsi nepsal ten budík a prostě si ho neodlákával? Super. Leo, pojď k těm dveřím. Tady za tebou jsem. On rozmrzal to můj budík. Možná si ho sice neměl odlákovat, ale předtím jsem si myslel, že mě chytne. Dobrý. Takže. Pozor. Dobrý. 6, 2, 5, 7. 6, 2, 5. 6, 2, 5. 7. Kolečko 7. Mám to! Pojď, Leo. Pojď. Nedá. Haha. Proč začíná tma tady 52? Už jsme u půlky. Jo. Brikání, zkuvěj se tady, já tady. Ještě nejde. Jede. Tak je. Dobrý.
Mám baterku. Ježiš. Hele, náplast, Leo. Jaký číslo to bylo? 55. Tak dobrý, já mám to. Co to je? To nevím. Člověk 2. Display. Co to je za novinku tohle? Moment. Člověk. Drak. Mám 2. Já se bojím, že to bude něco nebezpečného. 56. Tak tady 56. Kolik máš? 800. 800 a já 455. Já si kupuju ten klíč, protože bude potřeba. Já si kupuju tu baterku asi. Já si koupím vitamín, pak šperhák. Jo, vlastně já mám vlastně 55. Ale Leo, podívej se na ty noční světelky nahoře. To je mega hezký. To jo, tohle jsem v životě neviděl. 57. Brikání, brikání, brikání. To je škoda. Ono, tady pojď, teď! Přišel beze mě. Tak ty jsi měl brutální štěstí. Dobře, teďka už budu čekat na tebe, Leo. Tady ten. Ježiš, ty moty. To nevím, jestli budou ony. Ne, to nejsou ony. Tady do 60. Jo. Dobrý. 60. Kde je ta páka vůbec? Ty vado, už z toho všiml. Tady něco není. Hele, našel jsem páku. Tam. Už mi dochází baterka. Zbývá mi tak Já mám milimetr. baterku dneska. Budu ji šetřit. Tomu zase. Co je? Ten otravnej. Tak se na něj koukej přímo k němu. Nevím. 720 mám. Republika zase. Naštěstí jsme tak tady ukrytý pod zemí. Našel jsem páku. Tady. Hele, pivečko. Kde jsi? Tady. Jo, tady seš. Měl bych asi na tebe čekat, než zalezeš do skříně. Jo no. Tady neotravuj. Za čas. Já jsem někde teleportoval. Jo, Leo, tady víš, co máš dělat, ne? Tady se máš furt otočit. Já ti vidím průhlednýho. Seď to pes. Pojď, a já se. Seď to pes. Dělej. Wow, díky. 68. Leo, mám ten klíč. Je. Já jsem si myslel, že jsem ho upustil, ale dobrý, mám ovce. Leo, můžeš sem? Pojď sem tady. Tady nic není. Tady. Jo. Tohle ti doplní život. Ta kytka. Použij tu kytku. Dobře. Budou potřeba. 69. Tady teďka. Kolem těm očím, pojď. 70. Briká. Ale briká to jenom tady, když jsou ty oči, ale někdy nás můžou podvést. Ne, proč jsem zalezl? Jede, skoj se. Přesně jak říkám. Můžou nás někdy podvést. Já mám 1100. 1110. Jo. Jo, tady musíš předat obrazy do správných tvarů. To je easy, kam. Dobrý, pojď. 73. Zase? Jo. Tak si to užijem. Zase ne. Yeah. Rovně. Zase rovně. Zase rovně. Zase rovně. Zase rovně. Zase možná bude to, že tam jiné.
Doleva. Kámo, my jsme šli furt jenom rovně a potom naposled jsme šli doleva. Oběž, oběž. Aha, debil. Easy. 83. Orchidka tě ještě nehýluje? No, healuje. Oh, ambush se blíží. Já ti řeknu, kdy máš zalézt. Teď! Ty jsi umřel. Ah. Dobrý, tak já to zkusím dohrát sám, já si věřím, že to dám. Aspoň se můžeš dívat, jak to dokážu dohrát. Co tady furt dělá to, že tě můžu oživit, to je zvláštní. Asi nejede, asi dobrý. Levo, blížím se k 90. Hezký. Ropně. Já vím, nemusíš mi to říkat. A teďka bych chtěl... Teďka bych chtěl se soustředit na to Raše, že jde pod mě. Tak jo. Jede! Dobrý. 92. To jsou všechny, ne? 93. Tam je skříň. Tak. Počkám si, až se přiblíží Samaráš. Tak asi nejede. Dobrý. Dobrý. Ještě se na to nešlap. Tak, já si počkám. Ty mě tady neotravuj, sklíči. Co psičíš? Asi nejede. Asi dobrý. Počkej, kudy? Jo, tady. Ty neotravuj. Možná, že pojede tady. Tady a teď. Jede, slyším ho. Dobrý. 96. Kámo, zrychlo to. Kámo, proč se ten furt jede? Ježišmar. 97 potřebuješ. Au. Možná ještě nejede. Počkám tady, jestli pojede nebo ne. Nejede. Takže dobrý. Jo, tady. Kámo, to je fakt 99. Kámo, jedu do stovky, ty vole, já jdu do stovky. Kámo, nekecej. To je škoda, že se tam nemohl jít s tebou do stovky. To jo. Nevím, proč jsem si nevzal ty šperháky, který jsi měl já. Nevím, proč jsem tě opustil jako mrtvýho. Ale doufám, že tam budou klíče. Určitě jo. Figure. Přišli se? Tak jo. Hlavně nechoď sem, figuro. Dobrý. Tak. Prosím, ať mě nechytne. Dobrý. Tak. Dobrý. Všechno v pořádku. Mám to. Jedna pojistka by mohla být nahoře ve výtahu. Aspoň doufám. Jo, je tady. Mám všechny pojistky. Dělej. Jo, už jdu. Počkej, klíč jsem zapomněl. Tady je. Mám klíč.
Oh. Ty Leo, viděl jsi to? Jo, mám tě zabil. No, málem se vešel do té místnosti. Já jsem popravdě viděl u youtubera Matema, že se tam nějak vešel do té místnosti. Jak to, že za mnou šel? Jak se vešel do té místnosti? Nastal čas. To jak tam vyskočil. 5, 9, 8, 6, 2. Jedna ze 3. Jo, Ondro. Makám na tom. 8, 3. Mám to! A běž. Nebudu se otáčet, prostě běžím. Prostě běžím. Mám to! Jo! Dohrál jsem Doors. Já mám jsem to dohrál. Cože? Že jsi ho málem dohrál ty? Jo. Vidíš mě v tom výtahu, že jo? Jo. Vyhodil mi elektriku. Vyskočil z patra. Ono vlastně je teď Doors 2 odteď, Leo. Úspěch odemčen na dně. Nechápu, jestli jsem prohrál nebo vyhrál, ale je vidět, že jsem to vyhrál. Mám z toho radost. Dejte like, odběr zvoniček, někdy to Leo se mnou možná dohraje. Čau.